Čet, jak jako nevím, jako zakazuje to jít na záchod, nebo co, se mám tady posrat doslova, nebo jako... Nebo jak jako? Je. Proč Vojta spíše jo, ty vole, mě jasný, že bys to hnedka vzal ten klip a takhle by to mrdnul na, na Bigge Shorts a pojmenoval to. Posral se při streamu. Neuvěříte, co se stalo, moje sreky oče. Máme, počkejte, čet, já jdu na záchod, okej? Okay? Hnedka...